Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama z prostředí středoškolské mládeže. Příběh o hrdinství obyčejných lidí v posledních dnech války. Nebo komedii o dvou sourozencích školou povinných. Obyčejný špás, Zbraně pro Prahu nebo Jarka a Věra. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.